Milí přátelé, jmenuji se Richard a garantuji vám, že vše, co tady v Holešovické tržnici dnes natočíme, bude naprosto autentické, živé, nepřipravené. Prostě vše o těch mořských rybách Bonfood, co uvidíte, bude tady naživo, bez přípravy. Rybu je nejlepší sníst hned na moři po lovu, ale pro nás vnitrozemce je nejlepší hned na moři rybu zpracovat bez přidané vody a chemie a hluboce zamrazit. A teď jsme, přátelé, tady zastihli tohoto pána, který má tuto velkou nákupní tašku, snad není plná ryb. Dobrý den. Ne, je tam ale treska obecná a nechávají tady dávat ochutnat a je to úplně božský. Čerstvé, jak jen může být. A máte rádi třeba lososa? No, to zrovna moc ne. A tresku dobrou? Ano, to jo. Tak můžeme ochutnat tady. Můžeme. Co na to řeknete? Tak já ochutnám. Treska od pohledu hezká, ale co chuťově? Výborná. A proč si myslíte, že je to božské? Z jakého důvodu? Teď přece ryb je na trhu hodně. Já sám tedy jsem se před chviličkou olizoval. Jednak je to úžasně čerstvý a je to jemňoučký a chuťově je to úplně nahoře. Proč je dobrá? Proč Poznáte, že to je mražený? Nepoznám, protože většinou, když si koupím mraženou, tak se to úplně rozpadne, rozteče, bláto. No, a proč to není bláto? Protože tam není vevnitř přidaná voda, je to mražený na moři. Aha, no tak to je potom jasné. Čerstvé, jak jen může být. Linka si nedá, nebo tak dáš? Já ochutnám tohle, ale... Vynikající. Absolutní. Mňam. Přátelé, já se vám musím přiznat, že skutečně to je nepřipravené. To není prostě, tady není žádný scénář. Je to tak, já jsem Richard a vy, prosím. Mé jméno je Zlatuše Josefa Miller. Tak Zlatuše, je to pravda, že to je nepřipravené? Je to pravda? Neznám vás. A Asi z televize. Já. No to je jedno, ale je to pravda, že to, co tady říkáte, je to dobré, je to autentické? Absolutně autentické, výborné. Na vaší duši, na vaší duši. Ano, ano. Tak to máte z první ruky, je to tak. Jak je možné, že ta ryba je bez vody, bez kostí, čerstvá, jak jen může být a pořád říká pan zákazník, že je cena příznivá? Jak je to možné? Tak protože je to, ta kvalita je způsobená způsobem mražení, to znamená, je to zamražený přímo na moři, okamžitě po výlovu a ta cena tím, že my jsme výrobci, takže my to zpracováváme, nejsou tam žádní prostředníci, takže okamžitě to dáváme přímo zákazníkovi. A lososa ochutnáte? To jste ještě nechutnala. Já losos, ten na mě hrozně tučný, já si teda zkusím ochutnat. Ten je výborný. Ten je ještě lepší, děkuji pěkně. Lososa doteď Eva nemusela, ale najednou řekla, teď je výborný. Teda pardon, ona řekla, ten je výborný. Řekla to tak autenticky. To co? Tady to je povolené. Určitě ten losos je ještě lepší než ta treska, musím říct. Určitě. Ta chuť. Bonfood. Čím je ta treska jiná? Poznáte to oproti třeba jiným? Zmražená určitě, že je čerstvá. Tak a teď vám to právě vysvětlíme. Ona je zmražená, ale není v ní voda, není v ní chemie, nejsou v ní kosti. Proč? Protože to je mražený na moři, hned po výlovu. Jo, že to není až přivežený. Takže to nemůžete, prakticky to nemůžete poznat od čerství tresky. Mně to přišlo jako čerstvý. No je to, že to má chuť čerstvý ryby. Mně to přišlo jako čerstvý. No a samozřejmě tím pádem můžete už rozumět tomu reklamnímu heslu firmy Bonfood. Čerstvé, jak jen může být. Aha. Mořskou tresku na ochutnání. Ježiš. To Já už jsem jí měl před chviličkou, je báječná. vy opravdu točíte? Ano, ano. A tak mám ochutnat? No můžete. Tak jo. S tím mikrofonem. Já ho schovám. Ráno jako Dobrou chuť. Nebo Bonfood chuť. To je moc dobrý. To je výborný. Jste řekl doma, že jste třeba, a doma máte internet Ano, a podíváte se na bonfood.cz a objednáte si a ty ryby se dostanou za jak dlouho do té domácnosti? 40 hodin. Víceméně už je to na vás, jak se rozhodnete, jestli přijdete sem nebo jinama, nebo přes bonfood.cz. Žádná přidaná voda, žádná chemie, kvalita bez kompromisu. Rodinná firma Bonfood. Salome, já vám představím Pavla, to je majitel firmy Bonfood. Dobrý den, Pavel, dobrý den. No Salome, jako první, co řekla? Řekla, no, že to je jaké? Že to je výborný, opravdu. Co jsem ještě řekla? Že mi to moc chutná. Já miluji rýbu, často kupuju a často děláme, je to fakt dobrý. Jako čerství. Je to čerstvý. Salome, a my vám teď vysvětlíme, proč tomu tak je. Jirko, proč tomu tak je? Nekupujte vodu, kupujte ryby. A už tomu rozumíme úplně všichni, i ti nejmenší.
Doprava po celé České republice, kamkoliv, domů, do práce, všude. Volejte 732 927 653. 732 927 653.